Dobrý večer vám všem, vítáme vás u dnešního Bulvárku speciál. Nabídneme vám souhrn toho nejzajímavějšího z českého i zahraničního showbiznisu. Dívejte se. Bonusově vám přineseme i několik nových reportáží a těšit se můžete na hvězdné hosty. Bulvárek speciál právě začíná. Ukážeme vám, s kým jsme se setkali v minulém týdnu. Podíváme se na tenisový turnaj českých celebrit. A jaké byly pocity Ivety Bartošové bezprostředně po živém vysílání, uvidíte už za chvíli. Každé narození se musí pořádně zapít a oslavit. V případě zrodu televize Pětka jsme obě dvě věci udělali velmi, velmi důkladně. Vraťme se tedy ještě jednou na náš narozeninový večírek. Večírek si všichni přítomní náramně užili. Šampaňské, víno, pivo, ale i tvrdý alkohol tekl proudem. My jsme se proto našich slavných celebrit museli zeptat, co rádi pijí právě oni. Já jsem už před časem přestal pít panáky skoro, dávám se ho jenom výjimečně. A dneska budu pít bílý víno s kolou, to je takový můj long drink. Já piju normálně pivo, nebudu říkat jakou značku. Možná, že už to sportovní fanoušci dávno vědí, ale dneska Vávro, nech toho. Já piju víno, bavím se výborně, akorát mě hrozně mrzí, že takhle luxusní mejdan musím opustit brzo, protože ráno už zase točím, no. Dneska to vidím takový, jako že se tady prozlídnu, dám si vínečko jedno a pak budu rychle spinkat. Na večírku nechyběly ani slavné tváře naší televize. My jsme se jich zeptali, co by Pětce do budoucna popřáli. Aby byla jiná. A myslím si, že to zatím tím smrdí docela hezky. A to se mi na tom líbilo. Aby měl harmonický vztah se všemi ostatními televizemi. A aby z toho takzvaného koláče populárního, metaforicky řečeno, aby ukrajovala čím větší drobce. Asi tak bych to řekl. Většina celebrit večírek ustála a alkohol je neskolil. Tentokrát i náš kolega Antonín Duchoslav alias Vicky Cabadaj to zdárně přežil. No, vtipná reportáž, jo, zase ty narážky. Hele, Kačinko, já mám pro tebe jednu špatnou zprávu. Aha, už budeš Bulvárek uvádět jenom sám, Tondo? Ne, to vůbec ne. Naopak, uvádět ho budeš ty sama. Počkej, proč? Protože já už toho mám za dnešek fakt plný brejle. Dobře, ještě spolu máme 40 minut. Já jdu na pivo. Ty to dáš, jsi dobrá. Hele, třeba se ještě dneska uslyšíme. No, já doufám. Tak koukám, že v Tondovi ten Vicky Cabadaj ze Sněženek ne, stále pořád ještě. Ne, nejdu pozdě. Ne, vůbec ne, naopak, Kačka tě čeká, ráda tě uvidí. Díky, čau. Ježišmarja. Tak koho pak tady přivítám? Já už to samozřejmě vím, kamery ještě možná netuší, ale možná, že i můžu? Ano. Michal Malátný, Michale, frontman skupiny Činasky. Jeden chlap mi odešel do hospody a druhý chlap mi přichází, já tě zdravím. Čau. Pojď si ke mně sednout. Tak Michale, my samozřejmě máme připravený jakýsi kart, tomu se v naší hantýrce říká takové reportáži o tobě, která se týká tvé kauzy za poslední dobu. No. Ta kauza se nazývá Ztracená kytara a my se na to právě teď podíváme. Před několika týdny zpěvákovi Michalu Malátnému ukradli jeho šestistrunnou kytaru značky Rickenbacker Model 330. A to přímo z pódia i hned po jejich koncertu na Mělnickém Vinohradě. Když přišli na scénu, vřele své fanoušky přivítali a pořádně koncert roztočili. Nadšení kluků však dlouho nevydrželo, protože i hned po koncertě zjistili, že jim někdo ukradl kytaru v hodnotě 50 000 korun. Zpěváka to pořádně namíchlo a i hned o tom informoval všechny své fanoušky na sociální síti Facebook. Zároveň žádal o pomoc při hledání zloděje a dokonce nabídl i finanční odměnu za její nalezení. No a co se nestalo? Ozval se totiž samotný zloděj a vymyslel si, že kytaru našel. Zachtělo se mu totiž slíbené odměny. V té době už ale byla ve hře policie, která zloděje dopadla. Kytara je tak už zpět u svého majitele. Michal Malátný, můj dnešní host, už jsem to avizovala před reportáží. Ještě jednou tě vítám, Michal, ahoj. Tak viděli jsme repku, a co ty na to říkáš, jaká byla ta reakce, když se ti kytara znovu dostala do rukou? Tak to bylo štěstí, to je ono. Ten moment, kdy jsem zjistil, že ji ukradli, to byl šok, protože jsem zažil leccos, ale tohle jsem teda nečekal, že mě někdy potká, že někdo přímo z pódia si vezme kytaru a odnese. Jak nákladná záležitost je taková kytara? Kouká na nás spousta holek, kluci možná se trošku orientují, který prostě no, nevědí. Hned jak jsem o ní přišel, tak jsem si říkal, že si koupím stejnou, 1800 euro.
A naštěstí se teda vrátila, jo. Ale tak dobře to dopadlo. Mm. Vyjedete turné, jsem se dozvěděla, bude to turné po klubech, překvapivě ne sportovní haly, proč? Protože si myslím, že naše kapela, jelikož v klubech vznikla, tak jí to tam nejvíc sluší a patříme tam. Takže my si jednou za dva, za tři roky dáme kluby, teda takhle haly nebo velký koncerty, ale pak každý rok jedeme prostě po klubech 200-300 lidí a hrajeme ty staré písničky. Proto se to jmenuje klubový speciál, protože jsme vytáhli ty staré věci. Že... Co nazýváš těma starýma věcma? Zmiň nám nějaký hity, který tam 100% zazní. Co je opravdu starý? No tak první desky, jo, protože my, furt lidi psali, proč nehrajete starý písničky? My jsme řekli, no protože máme nový. Mm-hmm. Tak ale ty starý bychom chtěli slyšet. Tak jsme řekli, OK, jak chcete. A naskoušeli jsme celou první desku, která vyšla v roce 95. To jsou písničky, asi ti nic ty názvy neřeknou, ale ty lidi to ku podivu znali a reagovali na to skvěle, takže je to takový jako vzpomínkový tour. Je nějaká písnička, na kterou máš vysloveně alergii, nebo hitparáda takových těch písniček, těch notoricky známých hitů, kdy prostě celá ta kapela se shodnete, že třeba tři fláky nedáte, protože zkrátka už nechcete? Ano. Jo, který to jsou, nechceš nám to říct? Tak Tabáček hrajeme výjimečně, Kláru hrajeme výjimečně. Píseň možná třeba nehrajeme skoro vůbec, nebo to se vždycky pohádáme, jestli jo nebo ne, a já jsem proti. A důvod, proč nezazní píseň možná? Tvůj důvod? Prostě mě nebaví. No. A naopak, co teda může jet furt a furt v té písničce nacházíš nějakou velkou vnitřní sílu a náboj? Třeba Vrchlabí. To mi přijde takový jako dojemný, že to mě baví vždycky. Já jsem romantický člověk. Já tě, Michale, teď přeruším, já jenom chci říct, že naši diváci si asi pečlivě všimli, že dokonce můžou vidět našeho Vickyho Cabadaje neboli Antonína Duchoslava, mého spolumoderátora. Tady té show Bulvárek, jak právě teď míří do hospody. Zatím ještě naprosto střízlivý Antonín, mám pocit, že jede v autě, kameraman jede s ním, takže dneska budeme mít pečlivě potom zdokumentovanou cestu domů Antonínovu. Co ty a hospody jako táta, Michale, jak to máš? No, jelikož trávím většinu času na cestách a po koncertech, tak vlastně jen tak do hospody nikdy nechodím. Mm-hmm. Ty máš malý dítě, já mám dvouletou holčičku, ty máš jak starou? Tříletou. Tříletou, no prosím. Kateřinu. No vidíš, jak káču k tomu. A takže říkáš, že to dítě tě spíš drží doma, jak tomu je u chlapa? Já mám pocit, že spíš ty ženský se změní život, že vy chlapi si s těma holčičkama speciálně rozumíte až tak okolo toho třetího roku. Tebe to chytlo už, když to bylo miminko? Jo. Ale mě, když se Kačena narodila, tak mi bylo 39. Tak to už člověk má odkaleno, takzvaně. Já jsem si to fakt jako chtěl užít a jakýkoliv volný čas s ní můžu bejt, tak s ní jsem. Kdykoliv můžu odvíct do školky nebo přijít do školky pro ní, tak jako to si nenechám ujít. Takže já si to užívám a jenom se modlím, aby jsme měli ještě nějaký děti. To vám moc přeju. A máš pocit, že bys to vnímal v takovém tom rockerském věku, jinak třeba ve věku 30 let, že prostě bys to třeba tolik neužil, že to dítě přišlo opravdu jak přítel? Kdyby mi bylo 20, tak si myslím, že to je úplně všechno jinak. Jaký jsi byl ve 20? Sex, drogy, rock'n'roll? Tak žili jsme velmi bohatý ryským způsobem, no. Takže samozřejmě sex, drogy, no, drogy ne, ale alkohol a rock'n'roll určitě, no. A máš pocit, že tě to sformovalo natolik, že když jsi s tou kapitolou prošel velmi důkladně, že zkrátka už to máš vyřešený jednou provždy? Ano. Souvisí to s tím úzce? No samozřejmě, no. Prostě ve chvíli, kdybych měl dítě ve 20, tak bych měl pocit, že mi něco uteklo, že jsem něco prošvih a chtěl bych to dohnat. Teď vůbec. Teďka vím jenom, že prostě jediné, co mě zajímá, je spokojený rodinný život. Můj poslední dotaz je, jak jsi se tvářil, když jste na ultrazvuku zjistili, že to bude holka, protože já mám pocit, že ty kluci to nesou u toho prvorozeného dítěte, ale chce zvláštně. Jsem ješitnej chlap a toužil jsem potom mít syna. Mít kytaristu, zpěváka. Ne, syna. Jasně. Ale potom vlastně mi došlo, že v tom je to fantastický ten život, že to jsem já. A je to holka. Jak se tě holčička obtočila, viď? Že pečlivě. Jo, no, totál, no. Takže jsem nadšenej a jestli další dítě bude holka, tak jsem úplně spokojený. Michale, díky moc za to, že jsi byl hostem. Zmiň ještě v rychlosti webovky, kde asi diváci ještě jednou najdou všechny koncerty od 1. listopadu. 1. listopadu vyrážíme na klubový turné, takže 1. listopadu začínáme kdesi, ale to se dočtete na www.činasky.cz. Děkuji za pozvání. To byl můj dnešní první host, Michal Malátný. Díky moc. Díky. A
teď pro vás máme reportáž ze včerejší módní přehlídky. Ta ovšem nebyla jen tak ledajaká. Konečný výtěžek šel na konto Asociace českých paraplegiků. Tak se na to pojďme společně podívat. Na sobotní přehlídce panovala příjemná a pohodová atmosféra. Výtěžek šel totiž na dobročinné účely. Přehlídka měla všem přítomným ukázat, že i lidé připoutaní na invalidní vozík mají šanci na začlenění do společnosti. Celá akce probíhala pod záštitou České asociace paraplegiků a moderování se ujala Vilma Cibulková a Václav Marhoul. Jednou z hlavních hvězd nebyl nikdo jiný než muž roku Martin Zach. Na přehlídce se sice objevil v roli modela, ale jak jsme již zjistili, časům, kdy se věnoval pouze modelingu, už dávno odzvonilo. Občas někde moderuju nějaký akce, to mě začalo teďkom bavit. A tak nějak takovýhle charitativní akce, projekty, vždycky se snažím podpořit. No. Martin se zkrátka nenudí, mimo jiné se věnuje také vlastnímu projektu Best Bar. Je to v podstatě bar, který objíždí festivaly a obsluhují tam vozíčkáři. Je to integrace vozíčkářů prostě mezi normální lidi. A jak se muž roku udržuje v kondici, že je stále tak sexy? Sportem. Dělám cyklistiku, posilovnu, v zimě kolo, v zimě sjezdovky, takže většinou sportem, no, nebo nějakým cvičením. V rámci večera představili módní návrhářky Dominika Sedláčková a Martina Nevařilová svou novou kolekci. Fotograf Robert Vano při té příležitosti pokřtil kalendář černobílých fotografií s názvem Neodhalení, který nafotil právě s lidmi, kteří jsou po poškození míchy. Na přehlídce nechyběla ani modelka Eliška Bučková. Nás zajímalo, kdy bude svatba se snoubencem Václavem Nojdem Bártou. Datum ještě nevím a i kdybych věděla už aspoň přibližný termín, tak ho neprozradím. A čemu se Eliška věnuje mimo modelingu a co plánuje do blízké budoucnosti? Tak já kromě modelingu dělám taky zpívání, takže na to se teďka hlavně soustředím. Mám teďka před natáčením dvou nových singlů, takže na to soustředím hlasivky. Jinak mám za sebou focení úspěšné kampaně na prádlo, takže já už teďka si budu dělat jenom ty své písničky a pomalu se připravovat na Vánoce, na rekreaci. Na přehlídce nechyběla ani česká Miss World 2012 Linda Bartošová a nás zajímalo, zda neplánuje kariéru herečky nebo moderátorky. Moderátorky trošku jo, i na vaší televizi už něco probíhá, takže to jo. A herečky, jako samozřejmě by to byla super zkušenost, ale musím čekat, jako až mě někdo osloví, že jo. A jak se udržují modelky v kondici? Preferují spíše diety nebo zdravý životní styl? Úplně se zaměřit jenom na ty zdravé potraviny a cvičit, to je klasika. Diety nedržím, ale samozřejmě si hlídám, co můžu jíst jako modelka, co si můžu dovolit a co ne, takže nejím třeba knedlíky. Místo toho si dám zeleninu nebo prostě to nahradím něčím jiným. Ale jakože bych držela nějaké striktní diety, to ne. Spíš si to jako jenom musím hezky rozdělit do toho dne. Krása a dobrý skutek šly zkrátka v případě této módní přehlídky ruku v ruce. A všichni zúčastnění, včetně nás, si ji se vším všudy užili. Iveta živě je stěžejní projekt naší televize a díky tomu o Ivetě víme naprosto vše. Antonín Duchoslav zjistil exkluzivní informace. Tak Tondo. Iveto, máme za sebou druhý společný vysílání. No. Jak se cítíš dneska? Výborně. Bylo to takový dramatičtější trošku. Hlavně ten díl, protože já jsem ho moc nechtěla, protože je to pryč, je to dávno a máme konečně klid s Pepou, takže, ale prostě muselo to být, no. No, tak musí se ukázat celá tvoje cesta, že jo, jasně, samozřejmě. Ten vývoj. Hele, ono i ve studiu trošku přitvrdilo. No. Už se bojíš toho příštího? Ne, příští neděle? Já se nebojím něčeho. Některé ty dotazy jsou velmi nepříjemné. Já teda musím říct, že jsem zcela to přiznávám, že jsem trošku je selektoval, protože některé byly opravdu už jakože vulgární a byly takový jako hodně, myslím, že nefér. Takže jsem vybral jich pár, ale na Facebooku je diváci můžou samozřejmě vidět. A ten pán, co říkal, že strašně obtěžuju vlastně okolí, jo? Jenomže ten nám vypad, to je no, docela ten nám škoda. Vypad, no. A to je škoda, no. Protože to by mě docela zajímalo, kdyby to trošku rozvedlo. Já chápu, že lidi asi obtěžuju tím, že neustále na titulech vycházím prostě v těch bulvárních novinách. To nemusí kupovat. Což nemůžu ovlivnit, bohužel.
Tak to nekupujte, škoda peněz, fakt. Iveto, sleduješ ten svůj facebookový profil? Sleduju, co mi sílí stačí, ale samozřejmě, že mám tolik práce teď. Hmm. Přípravy koncertů, který nebude jenom jeden, ale budou čtyři a chci, aby to bylo perfektní prostě, takže toho času moc nemám, ale mám svoje kamarády, kteří to kontrolují, ptají se mě, co mají odepsat za mě třeba, když je nejhůř, jinak bych asi nespala v noci vůbec. A to bych potom nezvládla Lucernu. A to by byla škoda. No a kam jedeš teďka po vysílání? Jedu domů. Domů? No jasně. Spát? Já myslím, že neusnu, protože jsem teďka taková rozjetá, tak si pustím bulvárek. Dobře. Tak to se uvidíš dneska tak ještě jednou. Tak se těším na tebe. Tak díky, díky. Není zač. Já děkuju. Co se děje ve velkém světě showbiznisu. Ani celebritám se nevyhýbají choulostivá zranění. Co se stalo mému velkému oblíbenci DiCapriovi? No, na to si počkejte. Justin Bieber ve spárech vyděračů. 18-letá kanadská hvězda Justin Bieber se ocitl ve velmi prekérní situaci. Během koncertu v Tacomě mu nějací darebáci ze šatny ukradli fotoaparát a notebook plný soukromých materiálů. Když zjistili, co mají v rukách, ihned začali Justina vydírat. Jestli nezaplatíš, ukážeme ty tvoje prasárny celému světu. Jejich počínání je samozřejmě odporné a zavrženíhodné. Ale ruku na srdce, koho by tak trochu nezajímalo, cože to tam ten Justin vlastně skrýval? Zásnuby mezi sourozenci. Bobby Christina Brown, dcera nedávno zesnulé zpěvačky Whitney Houston, se zasnoubila se svým vlastním bratrem. Cože? Klid. Zní to hrozně, ale žádná Sodoma Gomora se nekoná. Nick Gordon, se kterým se 19-letá Bobby Christina zasnoubila, byl pouze adoptivním synem slavné zpěvačky. Takže i když spolu tihle dva vyrůstali jako bratr a sestra, žádné krvesmilstvo nehrozí. Rihanna opět chodí s násilníkem Chrisem Brownem. 24-letá zpěvačka Rihanna má nového přítele, tedy staronového. Vrátila se totiž k o rok mladšímu raperovi Chrisu Brownovi. S ním se rozešla v roce 2009 poté, co jí Chris při hádce napadl a fotografie jejího obličeje plného šrámů a podlitin pak obletěla celý svět. Zdá se, že barbadoská kráska již zapomněla a koleduje si o další výprask. Inu, komu není rady, tomu není pomoci. Leonardovi se zapalovala lítka, až si popálil zadek. Herec Leonardo DiCaprio se při natáčení nového filmu chystal na erotickou scénu se třemi kráskami. Všichni už byli nazí jen v ručnících a Leonardo chtěl s dívkami ještě probrat patrně nějaké umělecké detaily, přičemž se posadil na tmavou lavičku. Ta byla ale od reflektorů tak rozžhavená, že si Leonardo okamžitě přismahnul zadek. Situaci zachránila zdravotnice a krém z aloe. Mít při erotické scéně zadek jako pavián by nevypadalo dobře. Naše televize nemohla chybět na netradičním setkání herců a zpěváků z muzikálu Popelka na ledě. Místo zpěvu ale slavné tváře předvedly, jak umí hrát tenis. No, jak jsme zjistili, zpívá jim to rozhodně líp. Na tenisovém turnaji nemohla chybět ani herečka Sabina Laurinová, která v poslední době nezažívá příliš šťastné období. Půvabná Laurinová už je zase sama. Vztah s jejím zubařem je zřejmě definitivně v troskách. Herečka tak na muže svého života nemá prostě štěstí. Co se stalo, nám ale krásná blondýnka neprozradila. Já na tyhle otázky neodpovídám, jsou příliš osobní, nezlobte se, nechávám si je pro sebe. Sabina je maminkou dvou krásných holčiček. Nás ještě zajímalo, jak to dělá, že je štíhlá jako proutek. Jsou to asi dispozice. Na druhou stranu, kdyby člověk neměl honičku a jenom se předspával, tak asi by to bylo znát. Ale takhle pravda zatím mě to nepostihlo. Zpěvačka Hanka Křížková v muzikálu Popelka na ledu hraje macechu. Jak sama tvrdí, v reálu ale není žádná symetrika a je to vlastně hodná ženská. Hanku teď v nejbližší době čeká operace a chvilku se bude muset z muzikálu stát. Chystám se na takovou čtvrtroční zdravotní přestávku, takže budou mi dávat úplně nové koleno, takže budu úplně funglnová. Zpěvačka Leona Černá, finalistka třetí řady soutěže Superstar, zažívá v posledních měsících velké změny. Pracuje nejen na svém hudebním rozvoji, ale hlavně na své postavě. Teď momentálně hubnu do kostýmu Tlusté Dory. Že je to paradox, že ona je opravdu takový velikánský kostým, plný kytiček, ale má úzký korzet, takže musím do toho kostýmu trošičku zhubnout pár kilo, ale jinak. Já už jsem teď spokojená, tak nějak. Mám takový svůj standard tlustý.
Jedno staré české přísloví říká: ševče, drž se svého kopyta. Tak to se potvrdilo i u herců a zpěváků. Během tenisového turnaje ukázali, že na pódiu jim to jde prostě líp a žádní velcí sportovci z nich asi nebudou. Sledujete televizi Pětka, Bulvárek speciál. Mým dalším hostem je Vilém Besser, redaktor Blesku, nejčtenějšího deníku u nás. Vildo, já tě zdravím. Ahoj, Katko. A taky náš mediální expert. Jak jsi zhodnotil minulý týden, Vildo? Děli se věci. Aha. Například? Například mě překvapila Agáta, která prohlásila, že za 100 000 klidně se ukáže na akci s Jakubem Prachařem. No prosím, to zní skvěle, vidíš, tak to mě dokonce uniklo a to si pečlivě každý dopoledne z hlediska pracovního samozřejmě ty servery bulvární pročtu. K Agátě myslím, že se ještě dostaneme. Když to zhodnotíš, byl tady ten týden něčím velmi, velmi výjimečný nebo šlo o takový ten klasický týden v českém showbiznisu? Byly tam dvoje zajímavé 60. narozeniny, Meky Šbírka. Aha. A Oldřich Navrátil, oba dva dneska. A jinak vlastně se nic výjimečného nestalo. Ornella pořád funguje, všechno při starém. Ornella pořád funguje, Agáta pořád funguje, Iveta pořád funguje. Asi o největší rozruch se postarala ty. Dobře, tak jo, tak jdeme na to. Fopa se může stát každému z nás. Pokud si například Marie H. ze Zlína nevezme do práce pod prsenku, tak jí pomluví jenom holky na chodbě, až půjde pro oběd. Pokud si ji ale nevezmete na první den samostatného vysílání bulvárku, strhne se tak trochu bulvární lavina. V úterý se bulvárek poprvé vysílal ve standardní podobě, tedy s jedním moderátorem. Premiéry se ujela půvabná Kateřina a všechno klaplo na jedničku. Nicméně bulvárním vlčákům z Blesku neunikl jeden, vlastně dva drobné detaily. Takže hned ve středu křičeli titulky, jak Kristelová na diváky z obrazovky útočí bradavkami, které jí samým premiérovým vzrušením stály. No, ani my nejsme proti bulváru hájení. No tak parádní, teď se klidně kameraman může zaměřit, od té doby naprosto pečlivě a důsledně nosím podprsenku, jinak tomu nebude. Vildo, proč zkrátka takové věci fungují? U mě to samozřejmě nebyl záměr. Mám hrozně všímavý kolegy v práci, takže ještě dřív, než já jsem tam stačil dojít, tak už o tom nevěděli. Paradoxem je, že vždycky tu zprávu potom opíšou v podstatě ty ostatní servery. To je praxe samozřejmě nejenom v případě mých bradavek, ale v případě kohokoliv jiného. Vy si osvojujete právo mít jakousi exkluzivitu, jak zabránit tomu, aby v podstatě se nekopírovaly ty zprávy a nešířily dál? My se snažíme být nejrychlejší. A potom jsme rádi, když už se někdo noší informaci přebere, tak pokud nás aspoň cituje. Ne, vždycky to tak je. Já mám pocit od tvých kolegů a samozřejmě i od tebe vím, že vždycky ve čtenosti vedou tady ty věci. Vykoukla bradavka, vykoukly kalhotky. Proč tomu tak je? Proč to ty lidi, speciálně chlapi, zajímá? To ti sám o sobě nemůžu říct. Všiml jsem si toho taky, když jsme spolu točili, ale nenapadlo by tě na to upozornit. To seš kolega, Vildo. Tak. Už bylo pozdě v ten Dobře. Moment. S jedním kolegou se právě teď spojím. Je to samozřejmě Antonín Duchoslav. My bychom ho měli mít teď právě na obraze, nebo za malou chvíli, respektive až přestřihneme, mít budeme. A Tonda je právě v hospodě. Tak Tondo, koho pak to tam máš? Se to úplně nepovedlo, Tonda se tam baví a myslím, že jeho cesta domů opět bude asi velmi zajímavá, co ty na to? Bohužel nemám fotografa, který by ho pro nás sledoval dneska. Teď tady ale bylo vidět, zatímco vy jste koukali do hospody, tak zkrátka Vildovi to bylo líto, že právě nevystartoval paparazzi z Blesku. Tak pojďme opět zkusit hospodu. Tondo, slyšíme se tentokrát? Tak, nedaří se nám to, což vůbec nevadí, my budeme dál komentovat bulvární dění. Jaký máš pocit, Vildo, z pozice mediálního experta? Zkrátka, to, co tady trumfuje naprosto čtenost, už jsme si řekli, bradavky, kalhotky, cokoliv, co vykoukne, je to tak stejně i v zahraničí? Je ten vkus stejný? Obávám se, že tam je to možná ještě drsnější, protože když si vezmeme třeba Kate Middleton, když ukázala svoje pozadí, tak to byla naprostá bomba bulvární pro anglická média například. Liší se vůbec vkus zahraničního vnímání celebrit a toho domácího? Taková kauza, ke které se za malou chvíli dostaneme, Ornella, Pepa Kokta, Gábina Partyšová, zafungovala by úplně stejně i v zahraničí? Já si myslím, že ne, že by muselo jít o větší celebrity.
Uh-huh. Proč máš pocit, že by muselo jít o větší celebrity? Že tam zkrátka je to měřítko trošku jiné? Pořád jsme v kauze, kde vlastně se bavíme o dvou lidech, které víceméně nikdo nezná, uh-huh, a jediná celebrita je tam Gábina. To je lehce paradox, máš pravdu. Nicméně ta Ornella už teď známá je. My máme za malou chvíli přichystanou reportáž a pečlivě to rozeberem. Když se podíváš do zahraničí, co třeba pro tebe byla zásadní kauza, o které Blesk pečlivě informoval? Já mám pocit, že titulní strany vašeho deníku se spíš soustředí na to české dění. Čtenáře víc zajímá, co se děje u nás, než co se děje v zahraničí, takže sice nemáme titul zahraničí, ale víceméně druhý titul, který je na poslední stránce, tak se tomu, myslím, že vzebrumně věnuje. Pojďme se věnovat na chvíli Ornelle, jdeme na to. Trojúhelník Ornella Pepa Gábina je nevyčerpatelným zdrojem příběhů pro deníky, internetové servery i tištěná média. Kdy se tato studna vyčerpá, ví jen Bůh, anebo možná Ornella sama. Když teprve 19-letá Ornella Štiková otěhotněla s podnikatelem Pepou Koktou, asi nikdo netušil, jaký poprask se kolem této záležitosti vytvoří. Z mladinké Ornelly se ze dne na den stala mediální hvězda a nutno dodat, že jí bulvár hned od začátku nijak nešetřil. Vždyť také její sokyně v lásce a hlavní rivalka v mediálním boji Gábina Partyšová je v tomto směru nesrovnatelně zkušenější a také vlivnější. Všechny překvapilo, s jakou samozřejmostí se do ní prostořeká a zpočátku i trochu naivní Ornella pustila. A asi i samotnou Gábinu. Ornella nám chce zničit náš život a my se k tomu musíme nějak postavit. Dlouho se zdálo, že si Ornella v neutuchajícím zájmu médií přímo libuje. Spokojeně navštěvuje nejrůznější společenské akce. Vůbec tam nebyly žádný jednohubky a dali to před Elišku a ta si nedala žádnou, takže to bylo takový marný. Před několika dny se ale objevily znepokojivé zprávy o Ornellině zdravotním kolapsu. Sledujete Bulvárek, speciálním hostem je Vilém Bestr. Vildu už jsem představovala. Vildo, ještě jednou ahoj. Viděli jsme právě teď reportáž, která se týkala trojúhelníku, který jsme konec konců před tou reportáží naťukli. Pojďme probrat všechny tři protagonisty tady té trošku telenovely. Gábina si myslím, že je v tom trošičku nevině, ale přesto jaký pohled máš speciálně na ní? Někdo říká vina, někdo říká nevina. Ve smyslu dalšího v podstatě rozmazávání té telenovely, jaký pohled je tvůj? Já toho Gábině hrozně nezávidím. Já taky ne. Je tam ta fáze, že ona víceméně to sem udělala první ženě, Pepi Kokty. Takže by měla být připravena na to, že se to může stát i jí. Každopádně je to hrozně nepříjemný. Byl do Gábina, že ti do toho skáču, se velmi vehementně brání, že tehdy tam to manželství nefungovalo. S Alenkou Koktovou, tehdy s bývalou manželkou Pepi. Jaké informace máš ty? Tak nechci říkat, že Gábina nemá pravdu nebo má pravdu. Stejně tak podle Ornelly jí tvrdil, že jeho manželství s Gábinou taky nefunguje a víceméně je to obchodní svazek a ne láska. Takže se to my poznáme, kde je pravda. Je to pravda a Ornella a paní Štiková, její maminka, tady u nás v Bulvárku exkluzivně byly. Pojďme si to připomenout. Naši dnešní hvězdní hosté. Maminka Monika Štiková a Ornella Štiková. Já vás tady vítám, dámy, dobrý večer. Dobrý večer. Jaká je reakce na reportáž, kterou jsme právě teď viděli? Ještě než bylo zapnuté vysílání kamery, tak samozřejmě jsem tady slyšela vaše komentáře. Pojďme to klidně zdokumentovat právě teď. Chceš začít? No, začít. Tak já si myslím, že je trefná a Gábina se tam opětovně projevila ve svým světle. Co si myslíte vy, Moniko? No, tak já bych hlavně řekla, že Partyšovu já komentovat nebudu a nikdy jsem ji nekomentovala. A že 19-letá dívka se cítí v záři reflektorů dobře, tak to je přirozený. Každá bychom to tak chtěli v podstatě. Berete to tedy tak, že se to v podstatě povedlo, protože Ornella je v tuto chvíli jedna z nejvyhledávanějších celebrit, jestli už to tak můžu nazvat, na českém internetu. Jaký je to pocit mít tedy dceru, která v podstatě zatím ještě nemusela až tolik dokázat, ale přesto velmi, velmi schopně uchopila v podstatě tu svoji slávu v počátku? No tak já bych byla ráda, kdyby to nebylo tímhletím způsobem přes tenhle ten skandál. Já jsem si vždycky myslela, odmala se parádila, předváděla, dělala nám divadelní představení, který si zrežírovala. Takže jsem myslela, že bude třeba někdy herečka, ale to bych byla daleko radši, ale přesto je to moje dítě a jsem na ní pyšná a mám ji ráda. Tak to je moc hezký. Ornella, ty mi řekni, a co je pravda na tom, že v podstatě se u tebe vyskytly nějaké komplikace, nastal kolaps, opět to bylo v centru mediálního dění. Do jaké míry je to pravda? Do jaké míry je to nafouknuté?
No, ono se stalo to, že já jsem se prostě dozvěděla, že Gábina opravdu na mě podala tu žalobu a takhle, a do toho jsem tak jako z různých jakoby strán řešila jako ten svůj stres a tohle, no a pak prostě večer to na mě celý spadlo, já jsem taky byla celý den sama doma, protože všichni šli do té firmy a sestra byla ve škole a tohle, takže jsem se tam úplně užírala, pak přišla máma, něco jsme si řekli, pak se mi zatočila hlava. Kombinace stresu a toho, že moc nejíš. A hlavně špatně jedla. Tak, já si myslím, dlouho, že to je velmi důležitý. To je teď priorita, myslím, Ornello, že jo, miminko. Máš v plánu se víc stáhnout v podstatě z večírku a víc odpočívat, nebo to máš pocit, že na to úplně nemá vliv? No jako teď chci omezit jakoby nějaký takový ty návštěvy jako večerní jako v baru, nebo to. Já jsem i četla, že furt jsem někde v baru, ale já jsem někde třeba jako 4 hodiny, půl hodiny a jedu prostě domů, jo. A rozhodně bych nebyla nikde jako dobrovolně v prostředí, kde prostě jsou samý kuřáci, nebo tohle, to fakt ne. Dámy, čas pro náš rozhovor se zkrátil. Já vám velice děkuji, že jsem vás tady v Bulvárku mohla na svém premiérovém vysílání přivítat. Koukáte na Bulvárek speciál, stále je tady se mnou Vilém Besser, se kterým hodnotíme souhrn toho nejzajímavějšího z českého showbiznisu. Pojďme se vrátit ještě samozřejmě k Ornele. Vildo, co je v podstatě tím spouštěcím mechanismem toho, že Ornela často a ráda s médií mluví? Je to ona sama jakási nevyzrálost, která je pochopitelná, její 19 let, nebo zatím stojí někdo jiný, kdo to řídí? Já si myslím, že trošku zatím stojí maminka, kterou my jsme nazvali vedoucí projektu. A tam to možná trochu vzniká. Myslíš, že pro její další kariéru, jestli to lze nazvat kariérou, ale zatím ještě si myslím, sama Ornella se nerozhodla, čemu se vlastně v životě bude věnovat. Z pozice 19-leté holky je to do jisté míry pochopitelné. Je to vůbec dobře, že projde takovouhle strašnou mediální masáží? Pro cokoliv se rozhodne dál? Já si myslím, že možná je to dobře, protože lidi už si ji pamatujou a do budoucna budou vyhledávat ty informace o tom, co vlastně dělá ta bývalá hvězda třeba. Možná bude hvězda pořád. Co bys jí vytknul z hlediska právě tady té prezentace bulvárního charakteru? Já si myslím, že celá ta věc je hrozně nešťastná a tyhle ty věci by si měly lidi vyřídit mezi sebou a netahat to do médií. Velmi málo jsme četli něco o tom, nebo respektive prohlášení Pepy Kokty, že jo, to je ten vrchol toho trojúhelníku slavného. Proč tomu tak je? Proč jste mu nedal někdo prostor, aby se vyjádřil? Nebo máš pocit, že ho dostal? Tam nejde o to, že bychom mu nedali prostor, ale Pepa to nechce komentovat. Stejně jako Gábina to komentuje jenom minimálně, anebo když už je to opravdu na hraně, tak něco řekne. Před dvěma dny zaplavili internet fotky opět samozřejmě rozjetého Pepy Kokty, který se bavil někde v centru po boku s krásnou zrzavou herečkou. Co na to říkáš? Není to už takový nadsazený, vtipný, že prostě si třeba Pepa zlehka neuvědomí, že cokoliv, kdokoliv se k němu přichomítne a vyfotí se s ním, že je to velmi zneužitelné? Já si myslím, že Pepa to nedělá záměrně. To si taky myslím. Je to prostě fotka z večírku. Je sice divný, že oba tvrdí, že se vlastně neznají a slečna mu sedí na klíně, ale může se to stát v podroušeném stavu v pozdní hodinu. Co si ty myslíš ze své pozice experta, kterého tady máme pozvaného, jak tady to celé dopadne? Trošku nám nastěň scénář. Všechny ty protagonisty znáš, myslím, že i velmi dobře osobně. Tak co bude následovat? Velkolepá tisková konference z porodnice? Jo, tisková konference z porodnice asi ne. Budou následovat další snímky. Vlastně budeme vědět, jak probíhá těhotenství, pak určitě uvidíme miminko, předtím uvidíme nákup kočárku, potom uvidíme Ornelu poprvé ve společnosti, potom, co se to malé narodilo, potom uvidíme první Ornelin kšeft. A dál může si to pokračovat dál a dál. Je něco, co by to zastavilo? Já si myslím, že také mě nenapadá, co by to zastavilo. I když může nastat druhá fáze, že vlastně to tím porodem skončí všechno. Že ten původní scénář, co tady píšeme, se roztrhá, napíše tam, se něco. Tam jde o to nabídka, poptávka. Pokud bude poptávka, určitě bude nabídka. Já myslím, že bychom právě teď mohli mít na uchu nebo spíše na mikrofonu Antonína Duchoslava, mého kolegu, který se vydal do hospody, mě zajímá, co popil a s kým se setkal. Tak Tondo, slyšíme se konečně? Dobrý večer. Jak jsem slíbil, tak jsem udělal. Přesunul jsem se do restaurace Convict, která slaví, a to nám řekne už David Sukaříba, slaví kolikátý výročí, Davide? Slaví páté narozeniny. Pátý narozeniny, takzvaně reload.
protože Konvikt už existoval předtím, ale v každém případě vám při té příležitosti vám představím Davida Suchařípu, jestli ho znáte z našich obrazovek. A vedle mě sedí Aleš Loprajs, Martin Písařík a Lukáš Novotný, mistr Svoboda, promiň, jedno, hele, Novotný jako Svoboda, těsně vedle. Lukáš Svoboda totiž, abyste věděli, to je mistr světa v čepování piva. Lukáši, kde jsi vyhrál tenhle ten titul? No tady u nás, v Česku samozřejmě. A pro Česko? Ale a tohle mohlo být koupené, ne? No, 5 let jsem to chtěl koupit a až jsem to nechtěl koupit, jsem to vyhrál. To je krásný úspěch. Aleši, na tebe mám jedinou otázku. Jedeš letos Dakar? Opravdu jedinou otázku pro mě máš? Dobře, mám dvě. To jsem rád. Takže jedu. To je skvělá informace. A ta druhá. Hele, míníš letos už dojet? No to hodlám vyhrát, frajere. Wow, ten si věří. Jo, jo. Martine, na tebe mám jedinou. Ty jsi tak trošku tady, tak jako, no takový trošku nevlastní. Hele, pozdrav naše diváky, pětky, bulvárku a hlavně něco popřej televizi. Tak já zdravím všechny diváky, pětky, je to symbolický, protože Konvik má 5 let a vy jste TV5, takže myslím, že všichni musíte s náma něco oslavit, i když se nedáte báječný pivo. Tady v Konviktu čepujou, tak si dejte, co chcete. Já jsem řekl nějaký způsob. Tak si dejte, co chcete, oslavte to s náma a dívejte se na nás. My možná třeba ještě jak ve 2 ráno uděláme nějaký vstup, že jo? Koupíme si nějaký... Hele, Martine, moc děkuju, to bylo skvělý. Martine, povolídnu se ti na 5 po nějaký práci. Zatím se loučím, předáváme do studia, ještě se ohlásíme. Tak já jsem ráda, že všichni tady víme, že Tonda se opravdu dobře baví a my jsme pro vás vyspovídali Agátu Hanichovou, která zavítala do Zlatého stromu na přehlídku. Katka Machová zjistila, co je nového a mě samotnou velmi zajímá, jak Agáta skloubí ty mateřské povinnosti s těmi pracovními. Krásný večer všem divákům, jak u televizních obrazovek, tak jak vám do studia. Já se právě teď nacházím před Music klubem Zlatý strom a vedle sebe už mám významného hosta v rámci našeho významného večera, a to křestu nového CDčka Martina Maxe. Vedle sebe už taky modelka, taky moderátorka Agáta Hanichová. Ahoj. Ahoj. Agátko, prosím tě, ty jsi jedna z hlavních hvězd. Dneska večer budeš předvádět oblečení. Jak se na to dneska těšíš? Tak jelikož jsem tady kvůli vaší televizi málem umrzla, protože je strašná zima, tak už se těším, až to bude všechno za mnou a budu moci jít domů. Ty hodně pracuješ večer, po večírcích, doma máš syna, kdo tě ho třeba dneska konkrétně hlídá? Konkrétně Chůva, kterou právě musím do 10 hodin vystřídat, takže já doufám, že Kačka přijede brzo. Takže dneska žádná party nebude, hned po práci valíš domů? No, já už vůbec jako na žádný party moc nechodím, já spíš jsem doma. Dneska trošku večer bude patřit taky Martinovi Maxovi. Víme všichni, že je to krásný svalnatý muž. Co ty na něj říkáš? Dovedeš si třeba představit, že by to mohl být tvůj přítel? To si nedovedu představit. Nosí hrozně krátký trička a divný boty. A ještě nějaký další důvod, proč ne? Proč by to nešlo? Není to můj typ. Jasně. Pojďme dál, musím se zeptat, prozradíš nám dneska, koho jsi vzala sebou? Je tam nějaký s tebou mužský doprovod, třeba Jakub Prachař nebo někdo takový? Ne, jsem tady sama. Jak to? Já chodím většinou na práci sama, protože po té práci většinou odcházím, takže nevím, proč bych se měla někoho tahat. Spekuluje se o tom, právě už jsem nakousla Kubu, že nejste jenom kamarádi, že údajně spolu chodíte. Mohla bys to tak trošku teďka objasnit, jak to je? Nemohla, to je naše soukromá věc. Dobře, další věc, musím se zeptat, samozřejmě ty jsi hodně propíraná v médiích skrz rozvod a další věci. Musím se zeptat, změnil se nějaký tvůj postoj právě vůči médiím? Dáváš pořád rozhovory nebo si to trošku utla? Tak já zase rozvod tam není, tam je rozchod a snažím se s médiima nekomunikovat a je to čím dál tím horší, takže nevím, jestli je tohle úplně dobrá taktika. Jinak poslední věc na tebe, co se týká teďka nejžhavějšího informace třeba z dnešního dne. Událo se něco, co by si mohla takhle exkluzivně prásknout pro náš pořad Bulvárek? Co ještě nikdo neví? Ježišmarja, co ještě nikdo neví? Dneska jsem spala jenom 3 hodiny, jsem strašně unavená. Takže těší se domů. Strašně se těším do postele. Ještě bys mohla pozdravit diváky. Zdravím, hezký večer, jděte brzo spát.
A zdravím ještě Katku a jestli by mohla si pospíšit, ať jdem brzo spát všichni. Tak já jsem ráda, že mě Agáta pozdravila, pro diváky jenom vysvětluju, že tehdy jsem ten večer moderovala, takže jsem samozřejmě přejížděla těsně po bulvárku, proto mě Agáta nabádala, abych byla co nejrychlejší, protože se tam na mě čekalo. Teď tady ale stále ještě mám Vildu Besra. Probereme Agátu. Naťukl si to, když jsem tě tady přivítala v tom úplně prvním vstupu. Za kolik peněz nebo kolik nabídne Blesk, aby tam Agáta na nějaký večírek přišla s Kubou Prachařem? Pojďme to zopakovat. Tak já nemůžu mluvit za Blesk, kolik my bychom jí nabídli, nebo jestli bychom jí vůbec něco nabídli, ale Agáta vyhlásila, že pokud někdo nabídne 100 tisíc, tak se ukáže s Jakubem na večírku. Přijde ti to přemrštěný požadavek, nebo by to mohlo být víc, nebo ti to přijde úplně scestné? Přijde mi to jako hloupost. Nepřijde ti to trošku bulvární hra? Jedna z mnohých dalších? Já si myslím, že je otázka času, kdy se spolu někde ukáží. My jsme měli jejich paparazzi fotky společné, sami si dali společnou fotku z Velký Pardubický. Takže jako tam už není to tajemství. Čím myslíš, že je Agáta stále pro bulvár přitažlivá, protože bezesporu je, a kde naopak podle tebe je určitá chyba, kterou třeba v poslední době dělá, co bys jí vytkl? Agáta je svá, ty se nedá nic vytknout, protože ona má pocit, že všechno dělá dobře. Hodně jí pomohl samozřejmě mediální boj o dítě, to v každý kauze pomůže. A dojel na to ve finále akorát její bývalý partner Mirek Dopita. Je to přece jenom kontroverzní bytost. Probrali jsme ty kladnější stránky, pojďme klidně trošku nastoupit do těch negativnějších. Čím tebe z pozice redaktora lehce irituje? Agáta je schopná úplně všeho. A takový lidi já moc nemusím. Úplně všeho, co tím myslíš, že zkrátka je to tak jako bez skrupulí, nebo že ti vadí to navážení se do kolegů? Navážení se do kolegů, ale ať je to na úrovni. Kde podle tebe přetápla tu úroveň, Vileme? Buď konkrétnější, pokud to jde. Já nemám pocit, že by se musela za každou cenu při každé příležitosti navážet do někoho ze své branže, protože její kolegyně to taky vždycky nedělají. S tímhletím musím tak trochu souhlasit, ale myslím si, že možná teď po narození dítěte se to lehce zjemnilo a zlepšilo, nebo ten pocit nemáš? Já mám pocit, že pokud někomu pomohlo narození dítěte, tak je to Mirek Dopita. A Agáta už se vrátila tam, kde byla. Dobře. Jak dlouho může vlastně taková ta gloriola Agáty, bulvární gloriola, fungovat? Protože jak víme, tak ona tak jako fušuje tak trochu do všeho, od módního návrhářství v podstatě přes moderátorství, konče herectvím. Kolik let tomu dáváš té kariéře? To se nedá vyčíslit. Může to, pokud to bude správně uchopeno, tak to myslím klidně může vést. Jasně, pokud to nebude pořád jenom negativně, tak myslím, že ty lidi to bude bavit, ale musí to být trošku vyměřený. Mohla by se věnovat třeba fotkám, který úžasně dělá, protože to má vystudovaný. Vildo, díky moc, díky za to, že jsi byl naším dnešním hostem. Velmi pečlivě jsme probrali celé bulvární dění. Vilém Besr, můj dnešní host. Ani světové celebrity se nedají se svými skandály zahanbit. Pokud vás zajímá, jaké fópa se stalo slavné zpěvačce Jennifer Lopez, dívejte se. Fópa Jennifer Lopez. Slavná zpěvačka je momentálně na pěveckém turném, kde předvádí neuvěřitelné taneční kreace. Během jedné písně, kdy na sobě měla uknutý overall, se pohnula tak šikovně, že na pár okamžiků všem přítomným předvedla i svou bradavku. Co se bradavek slavných týče, platí většinou okřídlené nehoda není náhoda. V rámci svého turné zaspívá už 26. října i v pražské O2 aréně, tak uvidíme, jestli svůj kousek zopakuje. Chytrá máma špinavých dětí. 40-letá herečka Gwyneth Paltrow je překvapivě velmi pokrokovou matkou. Uvědomuje si, že přílišná hygienická čistota může dětem až uškodit. Ne, že by byla nějaká špindíra, jen prostě ví, že pokud se má u dětí imunitní systém dobře nastartovat a vyvinout, prostě se musí s bakteriemi potkávat. Když se dítě někdy ušpiní, je potom zdravější. U celebrit je takto rozumný přístup vcelku vzácný, takže leskáme. Harryho zadek k nezaplacení. Po obrovském skandálu s holým zadkem prince Harryho se rozpoutala celosvětová mela, která plnila bulváry několik týdnů. A královna Alžběta z toho úplně odvázaná nebyla. Za to podnikatelé z města hříchu Las Vegas Harryho prdelku přímo milují. Celý humbuk kolem ní totiž zafungoval jako skvělá reklamní kampaň. Když odborníci vyčíslili její hodnotu, dostali se k neuvěřitelné sumě v přepočtu 442 milionů korun. Taky bych chtěl umět vydělávat zadkem takový prachy.
Moji poslední dnešní hosté v Bulvárku Speciál. Já vás tady vítám. Lukáš Langmajer, Michaela Flenerová. Michaela je producentka Babovřesku, spoluproducentka, výkonná. Pak probereme, co to přesně znamená. Lukáše všichni určitě znáte jako herce, ale jednoho herce bychom teď právě měli mít v hospodě. Je to můj kolega a není tam určitě sám. Pojďme na to. Tak, a jsme znova zpátky k Von Wichtu. Já tady mám někoho, koho diváci určitě rádi uvidí, ale zejména vás, chlapci, ráda uvidí Míša Flenerová, vaše hlavní produkční, a Lukáš Langmajer. Tak se hezky představte, hezky na tu kameru je, pozdravte do studia a pozdravte i naše diváky. Dobře, tak já se jmenuji Jirka Kohout. Na tomto filmu, který tam asi, o kterém tam mluvíte, jsem dělal asistenta režie a zahrál jsem si krásnou roli popeláře. A zdravím hlavně Lukáše. Škoda, že nemůže ocenit jako tady to výborný pivo, který tady dneska čepujou, protože bohužel je abstinent. Tak myslím, že dneska jako Lukáši by to úplně nebylo dobrý, jako by se mohl sem k nám jako přijít napít. A Míšu samozřejmě zdravím taky. A předám slovo tady Honzíkovi Dolanskýmu. Jirka říkal, že je asistent režie, ale já myslím, že se jenom tváří jako asistent režie. Já jsem Honza Dolanský, možná taky někdy. A zdravím Lukáše i Míšu Flenerovou. Mohla mi dát trošku víc peněz, no nevadí, ale dopadlo to tak, jak to dopadlo. A Lukášovi jenom vzkazuju, škoda, že tady nejsi, ono si přišel. No, já jsem Petr Polák a zdravím Lukáše, kterýho jsem viděl jenom ráno a to bylo dost těžký. A Míšo, prosím tě, ty fotky nikam nedávej. Ale nevím, jestli by to mělo být ty, co jsme teda fotili před a po a mezi natáčením. Takže co ještě říct? No, Babovřesky, ať to valí a dvojka, trojka, čtyřka až patnáctka se jako natočí, doufám. Jako nejvíc se toho jakoby odehrálo u nás na pokoji. O tom bych nemluvil. No, to si vás pozveme ještě do studia, abyste tam v klidu povyprávěli, co bylo na tom pokoji. Jestli to někdo ví, tak jo, možná. Hele, Honzo, pojď řekni něco divákům k tomu filmu. Na co se mají těšit, na co se nemají těšit? Mají se těšit na tebe třeba? Hraješ skvěle? Hraju tak nějak jako... Co možná nejlíp, jak jsem se snažil, jako, ale... Stanislavský by měl občas nějakou výhodu, ale opravdu se snaží. Já myslím, že ten film bude bude něco jako v tomhle smyslu a myslím, že to bude. Tak to se někdy stane, když se vedou hospodské řeči, zkrátka se to musí z hůry zastavit. Já vás opět vítám u Bulvárku Speciál, Lukáš Langmajer, můj dnešní host, Michaela Flenerová, výkonná producentka Babovřesku. To je taková hříčka pro moderátora, celé to odříkat, jak vaše jména, tak Babovřesky. Já poprosím možná režii hned o trailer, aby jsme tak trochu věděli, o čem se budeme bavit. Pojďme na to. Tak já se tam musím honem podívat, co je to zase za komedii. To takový veselý. Neotřelý. No! Originální. A Babovřesky, hříšná ves. Tohle, že máte ten dobrý volebníček. Viděli jsme upoutávku. Míšo, tak první dotaz na vás. Pojďme stručně charakterizovat, na co se můžou diváci těšit. Já myslím, že diváci se můžou těšit na moc hezkou a moc příjemnou letní komedii. Mm-hmm. Vlastně premiéra bude 14. února, je to na den svatého Valentína, takže určitě musí všichni vzít své přítelkyně, myslím pány, jako do kina, že? Možná některé dámy je vemou. Tak, ale jako rozhodně to stojí za to, protože myslím si, že se to velmi povedlo. A já sama, když jsem přečetla ten scénář na začátku, než vlastně začneme točit a dělat přípravy, než se seženou peníze, tak vlastně jsem si řekla bezva, další jako český film. A když jsem viděla nakonec hotový střih a vlastně komplet hotový film, což vlastně bylo teďko někdy nedávno, ještě budeme mít kontrolní projekci, takže musím říct, že jsem byla velmi mile překvapená, protože je tam pořád se čemu smát, je tam spousta fórku, spousta niancí a myslím si, že to i lidi můžou vidět víckrát, protože tam je opravdu pořád se na co koukat.
Zdeněk troška natočil spoustu komedií. K čemu se tohle blíží víc? K těm ceněným už v dnešní době filmům pro pamětníky typu Slunce, Seno, anebo ke Kameňáku? Ne, rozhodně je to Slunce, Seno a byl to i záměr a myslím, že se to povedlo. Uh-huh. Lukáš, jaká je tvoje role ve filmu? Jak se jmenuje chlap, který ho hraješ? Jmenuje se farář Šoustal. Aha, tak to nebylo připravené. Myslím, že nám to tam režie pustí. Už konec konců je po 22. hodině. Ty hraješ faráře, tak řekni nám nějakou hlavní zápletku, ne snad svý postavy, ale v podstatě o co tam jde, je to vesnický život? Já vlastně nemůžu nic moc víc prozradit, protože bych tu zápletku hlavní prozradil, to by byla věčná škoda. A lidi by pak šli do kina, veď? Ono se, já myslím, že půjdou i tak, i kdybych to prozradil. Ale ono se to okolo toho Šoustala dostočí. Mm-hmm. Všichni herci vždycky o panu Troškovi tvrdí, že se s ním velmi dobře pracuje. Tak pojďte mi oba říct, jaké bylo natáčení. Lukáši. Já jsem měl tu možnost poprvé a pevně věřím, že ne naposledy. Což si myslím, že mluví samo za sebe. Se Zdeňkem je to strašně příjemný, ale opravdu strašně příjemný. Míšo? Já musím říct úplně to samé, protože já teda Zdeňka znám velmi dlouho a on mě zná ještě jako hodně zamala, protože jsem se kolem filmů tak pořád motala a neměla jsem nikdy štěstí, ať jsem teda produkovala spousty českých filmů, tak nikdy jsem se k němu nedostala, až se teďko podařilo, protože kolegyně producentka Dana Voláková měla ten úžasný nápad, že vlastně jako bychom něco mohli udělat se Zdeňkem. Takže se zdařilo, já jsem za to strašně vděčná, bylo to hrozně fajn a doufám, že budeme pokračovat. Já bych si s vámi velmi ráda povídala dál, ale ten čas je neúprosný a právě teď pro náš pořad Bulvárek speciál vypršel. Díky moc, že jste byli mými dnešními hosty. Bulvárek speciál je u konce. Pokud se vám líbil, staňte se naším fanouškem třeba na Facebooku. Budeme se tam o vás hezky starat, uvidíte i fotky ze zákulisí. Těšíme se na vás opět ve všední den od 8:30 tady na televizi 5. Krásný večer.